Ahoj, tak my vás tady vítáme vás. Mám tady pomocnici Nazdar. Aničku a budeme testovat. Anička bude testovat novou sadu základní péči o pleť, protože to je už mladá slečna a potřebujeme se o tu pleť starat už od tohohle krásného mladého věku. Že jo, Ani? No. Jo. Těšíš se? Nevím. Tak, jsou to tyhle 4 přípravky. Vybrala jsem na suchou pleť pro Aničku. Začínáme testovat teď. Takže Ani, sundej si brýle. Jo. Tak, tady se vem mističku a z mističky si trošku navlhči pleť. Jo? Takže jako rukou. Navlhči si pleť oběma rukama. Tak, já ti dám první přípravek, je to čištění na pleť, bez parfemace, parabenů, barviv, takže úplně jemňonký čištění. Ukážeme, takhle dej ručičku, ukážeme, jak je to jemňonký. Tak, teď si to naber dlaní, druhou, a hezky do Takhle pleti. nebo jak? No, dej si to takhle do pleti, vidíš tečku, tady taky, na čelo. Tak, ještě všechno si to naber do toho a takhle to tam hezky promydli. Hezky mydli a čisti. Takže čištění potřebujeme dělat ráno a večer, že jo, Ani? Takže to budu dělat každý den, jo. Takže každý den. Máme to na to, aby jsme měli krásnou pleť, aby se nám netvořily na pleti pupínky, nebo když tam nějaké pupínky jsou, ještě si dej trošku vody. Tak, a mydli. Pořádně rozmydli to hezky na pleti. Tak. Jaký to je, Ani? Něco tam řekni holkám. Já nevím. Je to jemňoučký? Jo, je to vodový. Je to vodový. Je to vodový. Takže takový jemňonký, to je dobře. Je to takový jemný, přímo na vaší pleť, mladou, krásnou, anebo když máme nějaký, naopak, když jsme citliví a jsme exematičky, tak i na takovou pleť. Já ti to teďka stáhnu, protože nejsme u umyvadla, tak ti to stáhnu teďka tamponkama. Takže stahujeme tamponkama, jinak se tu samozřejmě doma jsme je krásně vodou u umyvadla. Tak. Máme hezky vyčištěno. Teď si utři do ručníčku. Tak. Ručníček bychom vždycky měli mít čistý v koupelně, nejenom na obličej, zvlášť. Tak a máme za sebou čištění. Teď přijde na řadu peeling. Já se jenom podívám. Jak to poznáš, že to je úplně stejný. Tak, peeling nemá tady růžovou čárku, tady máme růžovou čárku, znamená to růžová, znamená suchá pleť. A peeling je univerzální, takže ten je pro pleť jak masnou, tak suchou. A jinak to tam je ani napsaný, je to v angličtině, takže ty anglicky se učíš, No, to takže to tam vidíš. No, vidím. Peeling. Tak a zase dáme trošku do dlaně, ne, teď už takhle, otoč dlaň. Takhle. Tak. To divný. To je jako nějaký ten kaktus toho něco takového. Takže teďka ukaž, no, takže teďka to je takováhle konzistence, už taková hutnější, ale on je hodně jemňoučkej, takže dej si do pleti a ucítíš v pleti takový zrníčka. A zase to tam hezky rozmydli. Vždyť to je něco jako do koupelny. Jak do koupelny? Něco jako do koupelny. Na čištění vany. No, i vanu musíme čistit nějakým takovým trošku hrubším, že jo? A peeling je na to, Ani, aby vlastně odumřelý vlastně takový ta kůžička, co tam už nepotřebujeme, a vlastně z těch porků, dej tam trošku ještě víc vody, navlhči si ruce. Tak a zase to promydli hezky. Tak a krouživým pohybem, takhle jako hezky mydli krouživě. Tak. A peeling je vlastně na to, aby nám krásně očistil tu vrchní vrstvu kůže. Tak. Takže ideální na pupínky. Aby to tam krásně prokřupalo, hezky se nám zbavilo ty odumřelý tkáně. Tak.
Jaký to je? Voní to? Nebo to nevoní? Nevoní. Správně. Všecko je bez parfémace, takže to je úplně super, protože nám to nezatěžuje zbytečně pleť. Takže druhý krok, peeling. Tak, já tě zase smeju, dáme stopku. Tak, máme umyto, Anička byla u umyvadla, protože byla celá od peelingu upatlaná. I ruce. Jaký máš teďka na té pleti pocit, Ani? Že nějaká, já nevím, že se to dře. Dře. Já myslím, že už se to nedře, ne? Tak Máš takový jemňonký teďka. No tak to vůbec není. Není to jemňonký? Ne. No tak to dře. Takže pokračujeme. Teďka dáme tonizační vodu, po ní už to dřít nebude. Tak, a dám ti na tamponky a ty si to hezky tamponkama vyčistíš tou vodou. Tak, trošku takhle nalejem. A čistím. Krásně od čela, čelíčko, tváře, nos. Ještě tam ještě přidám. Tak. To mám pomocnici tady, to koukáte. Líbí se ti tady Ani se mnou? Jo. Jo. Tak, hlavně nemáme video moc dlouhý, takže já dám zase na chviličku stopku. Tak a pokračujeme a čtvrtý krok je hydratační krém. Takže teďka zase takhle dáme hřbet ruky, abyste viděli tu konzistenci. Tak. A Anička teďka, já mi tady taky zbylo, tak já si dám taky na ruku, to je škoda. Tak a ty si to nanes takhle. Ještě tady. Tak. A krásně to rozetři po pleti. Hezky tak jako, plně se tak jako hezky pohlaď. Krásně to rozetři. Na čele, na nose. Tak roztíráme, je to takový krásně se vstřebá ten krém, je takový jemňonkej. A jak se vůbec jmenuje? Teď jsem to zapomněla. Jak se jmenuje? To je hydratační krém, který můžeme dát ráno i večer. Tak. A teď Ani řekni, jaký máš pocit. Vyzkoušeli jsme všechny 4 věci, všechny 4 přípravky, čistící krém, tonizační vodu, peeling a krém. Tak, a to je taková krásná řada na pleť, kterou můžeš používat každý den. Tak co na to řekneš ty? Ten hydratační krém je hrozně... jak se to říká? Já nevím, co Jemnej. chceš říct. Jemnej. A jakou máš teďka pleť? Cítíš se tak jako líp, když jsi takhle hezky vyčištěná, nebo co mi na to Jo. řekneš? Že ta jemná pleť. Že Je. je jemná pleť. Jemná, jo? A chceš to používat každý den? Jo. Bude to tvoje? Ano, to jde. Tak jo, tak my vám děkujeme za zhlédnutí našeho videjka. Třeba mě Anička sem tam s něčím bude už pomáhat, protože už roste do slečny. A já tady na to nebudu sama. Budeš mi někdy pomáhat s videjkama? Aha. Tak jo. Tak řekni ahoj. Čus. Čus, bus, autobus.